Co jako dělá tam borec? Co jako děláš? Kámo, tady bude někde za rohem, já to mrdám. Mě tak nebaví. Prostě slyším dopad, ale teď je někde schovaný a nevyleze. Bingo. Kokot. To zněl tak málo, kurva. Ty pičo, kdyby to byla moje zeď, tak ten dostane totálně zničeno. Co máš zase za loot, ty kokote? Kde to berou? Kde to berou? Fucking bullet. Ty píš, mám prostě u... Kam jako dip? On je v tom keři, neříkej mi, že mi je v tom keři. Může být v tamtom keři a nikde jinde mít nemůže, no, kromě toho keři, jakoby. Neříkej, že by zabihl až tam. Je v tom keři, musí být. To proč píkuj tak jen vzadu, vole? Co? Aha. Já jsem si myslel, že se tam nemůže vlézt. To si děláš píču, ne? Ty vole, já jsem myslel, že jakoby, že to je tak z kopce, že bys jel. On tam fakt šel. Ty pičo. GG man. To by na půl trů. Tak když mi někdo napíše, že jsem nejlepší hráč, ale já nejsem nejlepší hráč, pro mě zase nejlepší hráč mám dal. Ne, pro tebe je nejlepší hráč bylo. No samozřejmě, píčo, co mi zase dá kam. Dobrý. Co mi zase prostě najebe, kámo, on mě dá 100 čárčků tím, že jednou klikne, kámo. Teď můžu hitnout 5x, vole, abych mu dal. Čau, budou se. No samozřejmě třetí nevadí, co jsem řekl. Kámo, píče! Ok, on prostě podkope mě. Co to je za fighty, vole, to je... Okay. To beru asi, I guess. To je prostě FFAčko, kámo, když hrajem, to není fight. Ale jako ležit. Píč, on je god? On je dal Luki, klasik. Ty se prostě nevyhýleš, no? Ježiš, jo, tak já, že má... Aha, to mě stří... On tam ten... Ne, já nevím, jak mám. Ne, už se musím uklidnit. Jo, dej si flash, ale. Tisícký quest flash? A prostě tohle zase bude ty pičo. Ty vole, nice, chargeu to, abych mu dal za 40. No to je lepší do piči. Je čtvrtej, nazdar ty kundo, zasraná do piči. Ok, jdu se pro něj. Jdu se pro tebe, je nechám fightit kam, ale ty kundo jdeš dolů. Nahoru. To si někdo dělá píču, že to bylo za 34. To si ze mě někdo dělá prdel teďka.
Ty piča. To je hardcore. Já mu nechám jed... No, jde do písko. Ne, nejde by. Já mu nechám jedno. On je god! 88. Co přebít, já nic nemám nabitýho. Tady tím to. Ty vole, já mu dám 34. Já jsem musel pickaxovat, abych měl větší damage, a samozřejmě. Jak říkám prostě. Prostě FFáčko. Bylo to na streamu, co chceš jet? Nevím, vypadal mi kontrol. Vypadal mi kontrol. Vypadal mi kontrol. Vypadal mi kontrol, nemůžu si prostě čupnout. A aspoň mě další týpek. Jo, no? Máš to kliplý. To co si tam zajebal prostě. Prostě psychopat. Nevím, jakoby mě už to fakt sere, ale když mě to prostě vypadne 10krát, kámo. Během ty píčo 20 minut. Prostě na to nemám nervy. Dobrý, já jsem restartoval stream a není delay. A měl by být delay, čiže já jsem restartoval stream. Takže by to mělo jet. Počkej chvilku. To se lagil ten tapek, nebo já? Bro, Valpej si reveal! Ty pičo, tady máš perlu, ty malý zmrde. A pičo, on už je pětěch, vole, tyško. Pičo, za stranou. Jsem mohl hitnout? Tak dělá! Kam jako chceš běhat, ty kokote? Nice, tak jak dále to budeš běhat? Na tom mám to nežel, ale to nám nahrání. Ne, je to o tom. Ty pičo, tenhle tapek má největší výdrž. Je ono tady normálně na streamu to byla? Ne. Baví tě to, jo? Nemám nervy jako sorry. Ještě že to bylo, že to je hovor monitorován. Píče, já jsem byl jak psychopat, jako, ale sorry kámo, prostě už na to fakt nemám nervy. Samozřejmě. Čau, oh, yeah. Zástav, co mě jako asi řekne, když jí řeknu tohle. Se mě zeptá na adresu a řekne mě, vole, že to řeší. Horší situace, že to řekne, že to není na mojí straně. Nic děláme, dík. Kámo, může... Tenhle týpek zase měl jedno hápko, kámo, a už zase fajtíme 10 minut. Já prostě nereplace. Jak to můžu misnout. Možná protože mám 90 FPS, proč mám 90 FPS, protože ta hra je zase rána sračka a mám komu za 3000 stačí. Nevadí, koupíme komplet za 500, třeba to už bude lepší. Klid, já jsem nejvíc klidu. Ano, snipe mě, však nemusíš jít do zóny, ne, nemusíš. Ale mám v tom záznamu. Říkáš holka, to byla první z práce pustá, musím makat s takýma kokotama. Mě nemuseli dát ještě. Aha. Ne, ty seš taky mimo, ty vole, ty se běž léčit, vole. Dobrý, už máš 1080. Okej. Samozřejmě, že v tapek za saraném poli má prostě lepší ping. Jak jsem ho mysnul? Nevadí, 29, pěkný damage, pěkný. A třetí tapek, nevadí. Pora mu. A vypadalo mě CTRL, nevadí.
Klásnice za 6000. Haha, však v pohodě, víš co? Ještě jednou vystřel. Ještě jednou! Ten tapex se nedostane do zóny, stejně jak se nedostane do čempa. Ok, pojď. Pojď do zóny, pojď. Ne, ty už se tam nedostaneš, Sprejte ho, sprejte ho, prosím. Proč by bouncepadoval na tom tu stranu? Dobrý, on prostě bouncepaduje. Get fucking shit on, pičo. Jedna raketa. Ber čar. Ty pičo, vy si děláte ze mě kundu, hoši, ne? Že všichni tady v tomhle lobby jdou do mě. Děláš si ze mě piču, že všichni v tom lobby jdou do mě! A já končím. Dobrej Bloom, nevadí, mám jenom zlatý skar. Co mytický. Můžeš chcítnout, může prosím chcítnout. Díky. Kill it or be killed.